Dobrý den, vítejte u dnešní epizody. Máme tady polovinu měsíce února, je 15. takže to je takový ten pravidelný čas, kdy si děláme rekapitulaci toho, jak se vede VR finance modelovému portfoliu a také tomu s těmi ETFkami. Projdeme si ty jednotlivé pozice, podíváme se, co roste nebo co se naopak propadlo a potom si uděláme takový rychlý průlet akciemi nebo podniky, které by se daly v současné době zvažovat ke koupi a vypadají nějakým způsobem rozumně nebo zajímavě oceněné. Nejprve se podíváme, jak se vyvíjí dva hlavní velké indexy SP500 a NASDAQ. U toho SP vidíme, že se nám na začátku roku propadl tady v lednu někde kolem 24. na to dno kolem 4300 bodů, pak se trošku odrazil a teď to vypadá, že se zase možná blíží směrem dolů. Uvidíme, možná, že tady třeba bude poskakovat a bude více volatilní. Pokud se přepneme na ten Nasdaq, tak vidíme, že tam ten vývoj je velice podobný. Co je ale pro nás velmi pozitivní v současné době, tak to je to, že ten trh nám nabízí některé podniky, které byly předtím, dejme tomu, drahé nebo nadhodnocené a nyní už se dají zvažovat ke koupi, což je paráda. Když se tedy podíváme na to naše VR finance modelové portfolio, tak aktuální hodnota je 8385 Dolarů, s tím, že celkový výnos je 14%, takže s tím propadem trhu nám to samozřejmě trošku pokleslo teďka k tomu 15. únoru. Já už tu mám srovnány veškeré pozice podle celkové výkonnosti, celkového zhodnocení. A na prvním místě se nám teďka tady nachází společnost EBV s 56% zhodnocením. Na druhém místě je Simon Property Group 51%, potom banka Wells Fargo plus 46%, ta se dostala hodně vysoko na to, že byla jednu dobu úplně na spodku portfolia v mínusu, možná nějakých minus 50, minus 40%, což vidíme tady, jak jsme doředili za tuhle cenu 30 dolarů, to bylo velice dobré, takže tady ta pozice má zhodnocení necelých 90%, to je paráda. Dále je tu potravinářský Tyson Foods, 44% zhodnocení. Potom je tady ten malý spekulativní vzorek bitcoinu, nějakých těch pět Satoshi, nebo jak tomu říkají. A tady vidíme, že to zhodnocení je 43%. Samozřejmě bitcoin byl jednu dobu stále na vršku portfolia, pak se propadl a teďka nám zase trošičku povyskočil nahoru. Potom je tady Coca-Cola, 43%, Cisco, 34%, Pfizer, 33%. British American Tobacco, tomu se v současné době hodně daří, 32%, a potom Johnson ⁇ Johnson 29,8%, dejme tomu také 30%. Když se podíváte na všechny ty pozice, které mají tady více než 30%, a vyškrtnete z toho teda ten bitcoin, ten nebudeme brát v potaz, no tak vidíme, že všechny ty podniky, které tady jsou, jsou v podstatě takové ty klasické, nudné dividendové blue chips, o kterých spousta lidí říkají, že tyto podniky nerostou a že jediný výnos je dividenda kolem 3%. Tady ty čísla nám ale ukazují něco naprosto jiného a vyvrací tuto pohádkovou teorii. Jasně, velké technologické společnosti, jako dejme tomu třeba Microsoft, Apple, Google a spousta dalších, vždycky poroste rychleji, ale to, že si vyberete kvalitní dividendové blue chips, ještě neznamená, že na tom nemůžete solidně zhodnotit vaše peníze. Samozřejmě můžete. No a na konci portfolia potom tady máme pozice, které jsou nejvíce v minusu, takže je to tady realitní Omega Healthcare Investors, minus 9%, Walgreens Boots Alliance, lajkarenský řetězec, minus 10%, potom telekomunikační AT&T, minus 27%, a pak je tady velká technologická společnost Facebook, o které víme, že se během jednoho obchodního dne propadla o 25%, a potom v následujících dnech ještě trošku poklesala. Takže tato pozice má celkem minus 32 hodnoty. Toto portfolio si také můžete prohlédnout zde na webu digrin.com, Je to veřejně přístupná stránka, odkaz najdete vždycky dole pod videem. A co mě tady zajímá, tak to je tato záložka Dividendový kalendář, abychom se v rychlosti podívali, jaké dividendy nám dorazí za měsíc únor february 2022. V tomto měsíci zase není tolik společností, které by tu dividendu vyplácely, ale když se podíváme tady na souhrn, tak by nám mělo přijít zhruba asi 28 dolarů hrubé dividendy. Takže to je částka, kterou bychom mohli očekávat a budeme se na to těšit. Potom bychom tady měli na Yahoo Finance ještě druhé portfolio, které je zaměřené na ETFK, kam každý měsíc přikupujeme další kusy za 5000 korun. S tím, že ta současná hodnota je 1665 euro a celkový výnos je teďka, dejme tomu, kladná 0,14%. Tyto investiční nástroje v sobě obsahují celý akciový trh, celý index a proto ho také kopírují a pokud akciový trh padá, samozřejmě s tím jdou i tyto ETF směrem dolů a neopak, když roste, tak rostou také. Jinak toto portfolio jsme začali tvořit v červnu minulého roku, takže ještě nemá za sebou ani jedno výročí a nějakou dobu to ještě budeme stavět. Já tady mám srovnány pozice podle celkové výkonnosti, takže si to projdeme. Máme tady index amerických akcí, které sledují hodnocení ESG. Dále jsou tady vycházející trhy, emerging markets, finanční sektor S&P 500, Největší pozice je tady potom index globálních akcí rozvinutých trhů, dále tu máme producenty zlata, potom index čínských akcí a nakonec tady nemovitosti v Evropské unii. A taková by tedy byla ta současná situace teďka v polovině února tady s těmi etf a protože oni kopírují trhy, tak se samozřejmě bude vyvíjet i to celé portfolio. Pokud trhy půjdou dolů, očekávejme tedy že i ty pozice se budou nacházet v minusu, což ale nemusí být špatně, protože my je budeme moci nakoupit levněji. K oběma portfoliím by to bylo takto všechno, viděli jsme tedy, jaký je současný stav a aktuální vývoj. Dobrá, půjdeme teďka dále, podíváme se na to, jaké akcie by se daly v současné době zvažovat ke koupi, teďka v polovině února. Ten výběr bude trošičku lepší, protože přece jenom ty trhy jsou o něco vyklesané. Já už tady mám před sebou výběr některých těch podniků a graf vývoje ceny jejich akcí tady v prostředí té platformy XStation 5 Brokera XTB. XTB Online Trading vám nabízí obchodování fyzických akcí a ETF s 0% poplatky. Mají také lokální zastoupení zde v České republice dohlíží na ně Česká národní banka a veškerá zákaznická podpora je dostupná v českém jazyce. A takže se bez problémů domluvíte. Vynikající zprávou pro dlouhodobé investory do amerických akcí je tu, že XTB zavedlo nově formulář 2 tv 8 díky kterému vám budou dividendy z USA chodit zdaněny správnou 15% sazbou. A vrátíme se tedy zpět do té platformy a podíváme se na ty jednotlivé podniky, které tady mám. Tyto jsou tady zaměřeny spíše více růstově. Jako první tady máme AMD, který vydával nové kvartální výsledky a tomuto podniku se stále dobře daří a roste rychlým tempem. A díky tomu, že se cena akcí v nedávné době propadla, tak bychom mohli říci, že ten podnik je za ty současné hodnoty tím trhem férově ohodnocený. Společnost Disney si myslím, že v současné době je tím trhem férově ohodnocená tady kolem těch 150 dolarů. Ačkoliv v minulých dnech tam se pohybovala kolem 140 a bylo to daleko výhodnější. Potom tady máme ten zapeklitý Facebook, který se nám hodně propadl. Já osobně si myslím, že je výrazně podhodnocený. Samozřejmě to potom záleží na tom, jaké je tady riziko té budoucnosti. Oni se vydávají tím směrem toho metaverse a ne každý investor tohle z toho může považovat za správnou cestu. Takže je tu zvýšená nejistota a trh nejistotu nemá rád, takže to je také důvod, proč se ta akce takto propadla. Ale Facebook se mi jeví za tyto ceny. I třeba 250 dolarů super ohodnocený a teďka za 217 je to možná ještě lepší. Uvidíme, jak se mu bude do budoucna dařit. U společnosti Google bych do budoucna stále očekával velmi dobrý růst a díky tomu si myslím, že je společnost taktéž podhodnocená v současné době. No a potom tu máme velice známý velký Microsoft, kde si myslím, že za ty současné ceny po tom nedávném propadu se teďka nachází v pozici, kdy o něm můžeme říci, že je tím trhem férově ohodnocen, což je vynikající zpráva. Ještě bychom tu měli společnost Netflix, tam si myslím, že je tím trhem v současné době férově ohodnocená. Taiwan Semiconductor, velký výrobce čipů, tam to vidím, že je v současné době mírně podhodnocen, a potom je tady společnost Visa. Ta v minulých měsících měla dobré ceny, ale teďka už nám trošku poskočila, takže ji považuji za mírně nadhodnocenou a bylo by potřeba, aby se nám trošku propadla. A teď bych tu měl zástupce velkých farmaceutických společností. Jako první tady mám EBV, vidíme tady v minulých měsících velmi dobrý růst. V současné době si myslím, že je stále mírně podhodnocená. Společnost Amgen, ta si myslím, že tím trhem teďka férově ohodnocená za tyto ceny. Bristol Myers Squibb, tam si dlouhodobě myslím, že je podhodnocený. Johnson Johnson, ten se nám pomaličku dostává na férovou cenu, takže by bylo dobré ho sledovat. Třeba tady po těch 160 dolarů, tam už to vypadá zajímavě. No a nakonec tady máme Merck Co., u kterého si myslím, že je mírně podhodnocený teď bych tu měl takové spíše dividendové tituly jako první tady mám průmyslový 3M vidíte, že ta cena v posledních dnech docela vyklesala takže si myslím, že je mírně podhodnocený a určitě by se za ty současné ceny dal dobře nakoupit vidíte, že se nám dostává někde na úrovně toho roku 2020 potom tady máme Intel ten se nám zase trošičku propadl tam si myslím, že je mírně podhodnocený i navzdory třeba tomu že je tam taková ta nejistá budoucnost, takže za tyto ceny tady pod 50 dolarů už to vypadá docela zajímavě. A potom jsem velmi rád, že se mi tady objevila společnost Linde jako férově ohodnocená konečně. Je to podnik, který se zabývá průmyslovými plyny. On měl teďka nové kvartální výsledky, ty byly super a současně s tím, jak padají trhy, se nám ta cena dostala na ty aktuální hodnoty, o kterých můžeme říci, že jsou férové a to je paráda. Doufejme, že se bude propadat dál, tuhle společnost bych určitě rád v portfoliu měl. Zamírně podhodnocený by se dal stále považovat Lockheed Martin a také společnost Walgreens Boots Alliance v současné době. A potom tady máme cyklický Whirlpool, ten, který dělá ty pračky, myčky, ledničky a tam si myslím, že je za ty současné ceny podhodnocený. Takže a také zajímavá společnost, která má velmi nízký počet akcí a vynikající cash flow. Jako jediného zástupce sektoru financí tu mám potom velkou banku JP Morgan Chase, u které si myslím, že za ty současné ceny 150 dolarů férou je ohodnocená trhem. Pokud byste chtěli posílit váš sektor financí v portfoliu a cena by šla někam, dejme tomu, ke 140 dolarům, určitě bych koupil. Jako zástupce sektoru telekomunikací tu mám potom Verizon, u kterého si myslím, že je mírně podhodnocený, a také ATT, který se jeví v tuto dobu velice dobře za těch 24 dolarů, ale musíme počítat, že bude docházet k tomu spin-offu, oddělí se část podnikání do samostatné nové mediální společnosti a akcionáři ATT dostanou tyto akcie. Kdo z vás si myslí, že HBO Max bude velkým konkurentem třeba Netflixu nebo Disney, tak samozřejmě. Může koupit akcie buď ATT nebo Discovery, případně si počkat, až se ten spin-off nebo ten merger dokončí a koupit si je samostatně na burze. To už je potom na vás. A teď tu máme zástupce realitního sektoru, podniky, které se nazývají takzvaně REIT. A jako první tady máme podnik Medical Properties Trust, který pronajímá nemocnice. A za tu současnou cenu si myslím, že tím trhem férově ohodnocený. Omega Healthcare Investors má vysoký dividendový výnos, ale jsou tam s tím spojena některá rizika kolem covidu, která ještě přetrvávají, ale i tak si myslím, že za tuto cenu se jeví jako podhodnocený. Realty Income, ten se svojí cenou blíží tam, kde bychom už ho mohli nazvat jako férově hodnocený tím trhem, což je paráda. A tento podnik určitě je dobré mít ve vašem portfoliu. Dividendu vyplácí každý měsíc. No a ještě tu máme Simon Property Group, podnik, který se zaměřuje na prémiová obchodní centra ve velkých městech. Za tu současnou cenu 140 dolarů o něm můžeme říci, že je mírně podhodnocený. Jenom upozorním ještě na jednu věc, že pokud by v budoucnu došlo ke zvýšení úrokových sazeb v USA, je tedy možné, že tyto podniky třeba ještě trošku poklesnou. A teď tu máme několik málo evropských podniků, které jsem procházel a jsou nějakým způsobem. Vhodně oceněné. Jako první je tady velká německá chemička BASF, u které si myslím, že je mírně nadhodnocená v současné době, ale stalo by za to jí sledovat, pokud by se dostala třeba pod 65 nebo méně euro. Určitě už by se dala považovat za férově a hodnocenou a teoreticky by se dal zvážit nákup. Španělská elektrárenská společnost Iberdrola, která podniká nejen ve Španělsku, ale také v celé Evropě a v USA, se za ty současné ceny jeví jako mírně podhodnocená. No a nakonec bych tu měl německou společnost Metro AG, kterou znáte v Čechách jako Makro, ty velké obchody. Ona se nám v minulých měsících propadla, oni vyhlásili, že letos nebudou vyplácet dividendu, protože ještě přetrvávají problémy s covidem, ale první kvartál byl zatím velmi dobrý a cena nám tady takhle poskočila trošku výš, a říkali tam, že ty výsledky za první kvartál jsou velmi dobré a to dokonce takové, že jsou porovnatelné i s těmi z doby před covidu. Takže je to v současné době paráda a vypadá to, že bychom se zase mohli dočkat návrat brzy na ty hodnoty kolem 10-11 euro. Uvidíme, jak se jim bude dařit. K tomu výběru akcí, které bychom v současné době mohli zvažovat ke koupi, by to bylo takto všechno. Jsem rád, že je tady toho o něco více než třeba minule a pokud se trh bude držet dole nebo se bude ještě více propadat, bude to mnohem zajímavější. Tímto se dostáváme k závěru dnešního videa. Prošli jsme si ten vývoj toho VR finance modelového portfolia teď v polovině února a také jsme se podívali, jaké akcie by se daly v současné době zvažovat ke koupi. Ode mě by to bylo tedy pro dnešek všechno. Děkuji vám za váš zájem při sledování dnešního videa, za vaši podporu. Nezapomeňte dát také odběr kanálu, sledovat mě na Instagramu a brzy se uvidíme u další epizody. Nvidia by měla mít kvartální výsledky, takže si to hezky pěkně projdeme. Děkuji ještě jednou a přeji příjemný zbytek dnešního dne. Naschledanou. Na závěr bych chtěl upozornit, že videa na tomto kanále v žádném případě neslouží jako investiční doporučení. Všechna videa zde jsou tvořena jen a pouze pro vaši zábavu. Zde je potom několik možností, jakým způsobem lze finančně podpořit videotvorbu tohoto kanálu a já vám za to děkuji. Veškeré vaše dotazy potom můžete směřovat na moji oficiální e-mailovou adresu. Děkuji vám za pozornost a uvidíme se brzy u dalších epizod. Hodně štěstí při budování vašeho bohatství!